Takže na zdravíčka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že bla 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 bla. A vítám vás u dalšího dílu tady toho seriálu Svaly v autě. Stupidní název a asi i stupidní keci. No, tady to video, nebo tady ten díl bude takový trošku takový všeobecný, není v podstatě nic. No vlastně jo, chtěl by se vám něco povědět o své objemovce a ještě by se vám chtěl povědět jednu věc, na kterou už určitě řada z vás přišla, takže nastartujeme ten bourák. Tak. Tohle vypneme radši, takhle. A? Jo, připoutat se. Připoutejte se, prosím. No a prostě tady dopředu radši. Vyrážíme. Podle mě, ty vole, mám ještě špinavou hubu od toho burgera, ty vole. A to je ta výhoda těch objemových fází, jo? Že si můžete dovolit čas od času žrát nějaký prasárny. Ne samozřejmě moc, protože to, že jste v objemovce, neznamená, že můžete žrát jakoby co chcete. Ale o tom jsme se už bavili v tom našem větším videu o té objemové fázi. Každopádně to, o čem bych chtěl mluvit dneska, je to, jak se mi tady ta... No běž, prosím tě. Jak se mi tady ta moje objemová fáze daří, protože je to víceméně teď 14 dní, nebo jak dlouho? Jo, budu mít za sebou, bude to 14 dní, zítra to je 14 dní, zítra mě čeká měření a bude to 14 dní, co tu objemovou fázi držím. A asi by vás pravděpodobně zajímalo, jak se mi to daří. No a to je prostě to, co se ty vole, já bych měl takhle pomalu, ale přede mnou normálně tlačej auto a jako nevím, kam až ho ty vole jako chtějí tlačit, když tady to je jednosměrka, která vede ty vole kilometr snad ještě, jako tady budu ještě zítra. No to je jedno, aspoň vám to všechno povím. No a jak se mi to daří teda, no? A to je to, ono se mi to vlastně v podstatě moc nedaří, protože pokud mě sledujete další dobu, tak víte, běžte děti, račte, tak víte, že já to žraní úplně moc nemusím. Já jsem víceméně přes několik let jsem prostě žádnou objemovku nejel, protože se víceméně celý rok udržuji. Hej, kam jdete ale s tím autem? Ty vole, tady se nedá nikam jet. Teďko tady bude naštěstí rozcestí, takže si můžu vybrat, na který půjdu místo. Jo? Protože pokud půjdu dolů, tak tam nepůjdu a půjdu na druhou stranu. Pokud půjdu na druhou stranu, půjdu dolů. Logika. No a potřeba bych asi natankovat, ne? Ty vole, zase něco. No a tak víte prostě, že mě to žrádlo úplně moc nebaví a že mi to moc nejde. Za prvý, nemám na to moc toho času. Za druhý, nesnáším zébávání času nějakým vařením, takže já se více méně stravuju jenom studeným jídelníčkem, pokud teda zrovna počítám toasty, který úplně miluju a kvůli kterým jsem si koupil do té objemovky novej toastovač. Tak dobrý, tak hoši mi ukázali, že půjdu dolů, tak já tady můžu jet v klidu. Tak zdar, užijte si to. Chudáci, to jim nezávidím, tady to je nepříjemný, ty vole. Nedávno jsem to zrovna měl s Fremontem, ty vole. No a takže já prostě nevařím, nebaví mě to zajebávání toho času tím vařením. Jím teda ten studený jídelníček a protože prostě kdyby jsem ještě měl vařit, tak už to vůbec nestíhám, protože prostě natáčet ty videa, k tomu jakoby dělat ty všechny ty plány a různý ty balíčky, tak ono se to nezdá, ale pokud to člověk jakoby se s tím nesetkal nebo nezažil to, jaký to je, v podstatě tady živit se tady tím, tak ono je to docela časově náročný a určitě by jsem si dokázal na to najít jakoby nějaký ten čas nebo na to vyšetřit nějaký ten čas, jenomže ty vole, já se prostě do něčeho dám, jo, dám se do nějakého videa, dám se do nějakých reelsků, ty vole, teďko se mi ty záběry nedaří, potřebuju to přetočit, potřebuju to udělat jinak, tady se mi nelíbí světlo, tamhle jsem se špatně tvářil, tamhle mám vole na hovnu břišáky, takže to potom nakonec z reelska, který standardně je na tom Instagramu ty vole minutu, tak to video natáčíte hodinu, klidně i dvě, pak to ty vole se s tím seru v tom telefonu s tím stříháním. A to je jedno debilní reelsko. Když je to ty vole YouTubeový video nebo něco podobného, tak je to úplně
je to prostě časově poměrně náročný a potom zase někam musím jít na nějakou schůzku třeba nebo něco, no prostě já to prostě ten management časovej s tím žrádlem úplně moc nezvládám, takže první věc, kterou jsem vám chtěl říct, tady to jsou přesně ty situace, kdy se vám hodí využívat nějaký ten potravinový doplněk, protože my jsme se už kdysi tady o tom bavili, který ty potravinové doplňky jsou dobrý. Já jsem vám říkal, že uznávám nakopávač, úplně skvělý přetréninkovej, uznávám kreatin, když se dostanete nějaký vrchol svého naturálního maxima, tak abyste to mohli posunout ještě o něco dál, jak z pohledu síly, tak z pohledu toho objemu. A potom samozřejmě v situaci, kdy nemáte čas jíst pravidelně to plnohodnotné normální živý jídlo, tak nějaký ten proteinový nápoj. A to jsem přesně teďko udělal, protože jsem věděl, že v té objemovce musím těch kalorií sežrat rapidně víc, než když se celý den nebo celý rok udržuju v té formě. Jo? Tam těch kalorií žeru něco málo přes 2000, nějaký tvarůžky, voříšky, ty vole, pohodička, rozumíte? Ale takhle v té objemovce, když musím sežrat ty vole nějakých 3600, tak to už je pro mě poměrně nálož a mám s tím jakoby co dělat a mít takhle velký svačiny nebo něco podobného, tak je pro mě mnohem efektivnější a časově ekonomičtější, že jsem si pořídil nějaký ten proteinový nápoj. Koupil jsem pochopitelně ten, který obsahuje větší množství těch sacharidů, než který třeba byste používali v nějaký redukci, to znamená v dietě, kdybyste si kupovali nějaký, já nevím, řekněme 80%, to znamená, že by to obsahovalo 80% proteinu a zbytek prostě nějakých těch ostatních živin. Já jsem si pořídil samozřejmě ten proteinový nápoj, který se mi víc hodí pro tu nabírací fázi, to znamená, že má víc kalorií a to taky znamená, že má míň těch bílkovin. Myslím, že jsem si koupil nějaký, který má nevím kolik, 40, 30, něco takového, nepamatuju si, to je podstatný. A má to samozřejmě víc těch sacharidů. Tím pádem ta jedna dávka má taky samozřejmě mnohem větší množství těch kalorií a v podstatě jedna ta dávka mi nahradí nějakou normální svačinu nebo nějaký poměrně takový nějaký třeba menší plnohodnotný jídlo. A tady v tom je to prostě naprosto skvělý a vy z vás, kdo nemáte čas se pravidelně stravovat, tak tohle z toho můžu jedině doporučit a není na tom vůbec jakoby nic špatného. Nejsou to rozhodně vyhozený peníze tady v tom případě. Něco jiného je, pokud jste začátečník a hrozně se s tím často setkávám, že jste začátečník a řeknete si teda jo vole, tak od zítřka půjdu cvičit, ale aby mi to rostlo, tak si musím koupit nějaký proteiňák. Vůbec to není pravda. Ten proteiňák není na to, aby vám z toho rostly svaly, ten proteiňák je na to, abyste mohli pravidelně jíst, i když nemáte tolik toho času a měli jste dostatek těch živin. Takže tady to je ten účel, jakoby, jo? Tady to je ten účel a ten důvod, proč byste měli ty proteinové nápoje využívat. Ne, neporostou vám z toho víc svaly než z normálního jídla, jenom prostě zvládnete mít to jídlo prostě pravidelně, tak jak byste měli. Takže to je ta první věc, ta objemovka mi moc nejde. Ten první týden se mi podařilo přibrat nějakých, myslím si, že 400 gramů, i když jakoby to moje maximum by se mělo pohybovat někde nějakých 350 gramech za týden, protože byste v té objemové fázi měli nabírat ideálně 0,25 až 0,5% z vaší tělesní hmotnosti, abyste nenabírali takové množství tuku, ale aby to bylo spíš o té svalové hmotě. Takže jsem to trošku přestřel. Zítra je to měření toho druhého týdne, tak uvidím. Tady ten týden jsem se trošku víc snažil, takže jsem tam snad jakoby něco uždral. Uvidíme, jak to dopadne, rozhodně to zítra uvidíte na Instagramu. No a druhá věc, kterou jsem vám chtěl říct v rámci tady toho videa, která je pro mě hodně podstatná a mám z ní velkou radost, tak ty z vás, kteří mě tady sledují teďko pravidelně, tak jste si určitě všimli, že jsem začal dávat víc těch videí z workoutových hřišť, to znamená víc videí o tom street workoutu. A já bych vlastně všeobecně, aby jsem to vysvětlil, proč to je, tak já jsem teďko všeobecně si po tom létě řekl, že by jsem na ten YouTube chtěl prostě dávat víc těch videí, aby to bylo takový komplexnější, ucelenější, aby jsme tam obsáhli víc těch témat. A rozhodnul jsem se, že to budu dělat tím způsobem, že jedno to video samozřejmě bude vždycky takhle něco z toho auta, což mě přijde zajímavý, je to pro mě jednoduchý a baví mě to si takhle s váma povídat, když někam jedu. Druhý video bude určitě video, tréninkový video z domova. Další video by jsem vždycky chtěl v tom týdnu, aby bylo nějaký rehabilitační nebo nějaký video se zaměřením na nějakou
problematiku zdravotní, to znamená nějakých třeba zranění nebo běžných takových úrazů nebo poškození, ať jsou to různý natažení, nebo prostě teďko jsem tam dával nějaký tenisový loket, karpální tunely, tady v tom by jsem chtěl nějakým způsobem pokračovat a dávat tam nějaký prostě ty běžný věci, které se nám prostě během toho našeho tréninkového života prostě stávají, jo? A i se to stává běžným lidem třeba v práci nebo podobně. Takže to by bylo další takhle tady tím tématem zaměřený video. No a poslední video by jsem, nebo další video by jsem vlastně chtěl mít toto tradiční nedělní večerní velký video, kde jsou ty černobílý vtipný záběry a podobně, prostě nějaký velký obsáhlý téma nebo obsáhlý, prostě to klasický video, na který jste zvyklí. No a potom samozřejmě jedno další tréninkový video, ale tentokrát zvenku. Řekl jsem si, že by jsem totiž za prvý chtěl trošku podpořit tu svoji imunitu i přes tu zimu a dokopat se k tomu, že budu chodit i přes tu zimu cvičit na ty workoutové hřiště. Druhá věc, připadá mi, že s tím cvičením doma to cvičení venku dost úzce souvisí, protože to, že nechodíte do fitka, buď může být z nedostatku času, anebo prostě proto, že nemáte náladu na to fitko, nemáte náladu tam na ty lidi, nemáte rádi tu atmosféru, nebo vám vůbec všeobecně ten princip těch fitek není prostě sympatický a radši prostě chodíte cvičit ven na workoutové hřiště. A já k tomu mám velice blízko. Samozřejmě i doma cvičím s vlastní váhou, venku cvičíte s vlastní váhou, takže to spolu úzce souvisí. A zrovna v tu chvíli, na začátku toho podzimu, když jsem si řekl, že by jsem to takhle chtěl mít rozdělený ty videa, tak, protože jsem tam předtím měl nějaký video z toho Kladna, z toho workoutového hřiště, pak ještě několik dalších videí z toho workoutového hřiště, tak se mi na základě toho ozval výrobce těch street workoutových sportovišť RVL13. Já jsem tam tady toho výrobce a dodavatele workoutových sportovišť dával i před ty dvě moje poslední street workoutový videa, takže vám mohlo být asi jasný, že s nima nějakým způsobem spolupracuju. A tady tím krásným způsobem se to zrovna sešlo, že tím, že chci natáčet na těch workoutových hřištích, tak dostávám prostě tipy, kde jsou pěkný workoutový hřiště nebo kde to má nějaký smysl. A tady tím způsobem to spolu, no tak jo, dobrý. Tak ty vole, teďko jsem si málem sedřel totálně auto o kontejner do prdele. No a tady tím způsobem se to teda sešlo, že mám teďko nově tu spolupráci s firmou RVL13, která teda vyrábí a dodává ty workoutový sportoviště, takže vždycky si každý týden zajdu na nějaký workoutový hřiště, natočím tam nějaký videa, reelsky, pecka. Doufám, že se v rámci tady toho potkám i s lidma tady z toho oboru. Už mám natočený video s Tomášem Pospíšilem, s naším ty vole šampionem v kalistenice, v tom freestylu prostě, takže věřím tomu, že těch lidí, se kterýma, zajímavých lidí, se kterýma si budeme moct takhle natočit nějaký trénink, bude přibývat a tak se to prostě tak hezky skloubilo a připadá mi to, že to prostě k sobě tak nějak patří a mám z toho prostě radost, že mám rád to cvičení venku, takže doufám, že to pomůže i vám, protože vím, že mezi váma, co mě sledujete, spousta těch, kteří právě chodí na ty workoutové hřiště, máte to někde u baráku, je vám to prostě sympatický být na tom čerstvém vzduchu a je to prostě pecka, že takhle uvidíte, jakým způsobem tam třeba trénuju já, nebo uvidíme, jestli tam budeme dávat nějaký tutoriály nebo tak, ale to se asi spíš těma návodama budeme zabývat třeba na tom Instagramu. Takže nezapomeňte sledovat ten můj Instagram, kde máte spoustu tipů na cvičení doma, teďko i nově tam bude venku. A to je to, co jsem vám prostě chtěl říct. No, mám z toho upřímně jakoby radost, tady z té nové spolupráce, protože já ty spolupráce všeobecně jako nepřijímám, protože mě vadí, jakoby, já nevím, připadá mi, že spousta těch spoluprácí nějak to se mnou nesouvisí. Jako to, že mi píše hromada firem ohledně nějakých CBDček nebo něco podobného, já to nepoužívám, používat to jedu prdele, tyhle. Používat to ty vole, jak mi to tady svítí do ksichtu, tak jsem málem nabral nějaký auto, protože vidím úplný hovno. Takže to prostě nepoužívám a takhle to je se spoustou i jiných jakoby věcí, jako nějakých výrobců, oblečení a tak. Takže ty spolupráce jako moc nepřijímám, ale tady to tím, že to se mnou prostě úzce souvisí, tak samozřejmě mám z toho radost prostě. Takže doufám, že
takhle se to bude. Ty vole, takhle parkuju špatně, ty vole, tak co se tady kurva děje? Kde to je? Jo, takhle už je to lepší. Takže já doufám, že se tady ty videa takhle budou hodit i vám a zatím jsou na to pěkný ohlasy, pěkná sledovanost, tak já z toho mám radost, no. Tak, no a to je tak, přátelé, já to tady chcípnu. Takže to jsem vám takhle všechno chtěl říct teda, abyste viděli co a jak. No a samozřejmě to lajkujte, komentujte, sdílejte, nezapomeňte hlavně odebírat tady ten kanál, protože jedně tak budete prostě dobrý, protože Svaly doma, to je nejlepší kanál cvičení doma, to vidí už všichni tady v tom autě. Kde tady? Nikdo tady není, ty vole, takže to vím jenom já. A vy teda, no. Mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa, a to hned třeba asi zítra, jak to tak vypadá, takže těpéro!